Dobrý den, ahoj. Konečně jsem se dostal k tomu, že natáčím recenzi na nářadí AEG, který jsem si koupil před víc než rokem. To znamená, nějakou dobu už s tím dělám, tak si myslím, že jsem schopný říct, jestli mi to vyhovuje nebo ne, jestli to má nějaký mouchy nebo jestli to je naprosto bezchybný. První nářadí, na který tu recenzi dělám, tak je tady ta excentrická bruska. Musím říct, že z toho, co jsem si od AEGčka koupil, tak z té brusky jsem asi nejvíc nadšený. Fakt hrozně dobře se mě s ní dělá. Je to 150 mm průměr brusného kotouče. Je to celkem jednoduchý stroj. Jediný, co se na tom vlastně nastavuje, tak je rychlost otáček tady kolečkem nahoře. A taky to má přepínání excentricity, vlastně jak hodně ten brusný kotouč kmitá. Je to super věc, myslím si, že moc brusek to nemá a nevím, jestli vůbec něco takového má nějaká bruska v téhle cenové kategorii, jako je tady to AEGčko. Díky tomu, že to má to přepínání excentricity a rychlost, štelování rychlosti otáček, tak jsem si schopný tu brusku nastavit jak na nějaký hrubý broušení, třeba i na strhávání barvy nebo něco takového, tak i na jemný broušení, třeba až leštění. Další vlastně jediný dva knoflíky, které na tom jsou, tak je tady spoušť a aretace. Možná trošku výtka tady k té aretaci, která je v takovém plastovém pouzdře a někdy se trošku špatně zamačkává, ale zas nedojde k tomu, že by to člověk omylem si nějak vymáčk. Tak to možná je takový jediný drobný nedostatek, který bych k této brusce řekl. Tady vzadu je sběrač prachu, který se očrouvuje a ta bruska se nechá připnout normálně na odsávání. A ještě v základu k tomu bylo pár brusných papírů, asi tři různé hrubosti. Jak jsem říkal v úvodním videu, obecně k těm výrobkům AEG, tak ta značka AEG vlastně spadá pod jednu firmu společně se značkou Milwaukee. A já, když jsem si tady tu brusku byl kupovat v prodejně v Rohovládové Bělé, tak tam měli hodně toho nářadí Milwaukee a měli tam i excentrickou brusku, která, musím říct, na pohled vypadala úplně stejně jako tady to AEGčko, kromě barvy teda. To zpracování je opravdu pěkný. Zvenku, když se na to člověk podívá, je to bytelný strojek. Nemám strach, že by došlo k nějakému mechanickému poškození při běžném používání. Ještě obecně, co bych chtěl k těmhle výrobkům nebo k těm strojkům, který mám říct, co bych chtěl vyzdvihnout, je možná se to může zdát jako nepodstatná věc, ale já to beru jako suprovej bonus. Je to dlouhý 4-metrový kabel. Když u těch strojků je krátký kabel, máte to připojený na prodlužku, většině se to někde zasekává při práci nebo se to i vypojuje, takže tady ten dlouhý kabel je úplně perfektní věc, která je teda u všech těch strojků, který jsem si koupil, takže to je super. Je k tomu takovýhle kufr. To zas možná je takový trošičku divný, že každý ten strojek, co od toho AEGčka mám, tak má jiný kufr, nemají to úplně sladěný. Obchodák mi říkal, že snad na tom nějak zapracujou, tak uvidíme. No, takže za mě perfektní věc, jsem z té brusky opravdu nadšený a můžu ji doporučit. Tolik k dnešní recenzi všechno a příště bude možná přímočará pila, takže na tu se můžete těšit. Naschledanou a čus.